Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's playe za Tomb Kings. Kalida se chystá k útoku. Kalida zautočí na Zlatý kolos, tady úplně skvělá akce vznešených elfů, útok na stráže Xety, který odlákal jejich armádu. Tohle se mi nelíbí. Rudá sekera. Tady koukám, nebylo to jinde náhodou to číslo? Tak překvapilo, nevím, že tam je, že to tady, nic, jdeme, útok. Tak, bude to automatika, nebo to dáme ručně? Dáme ručně. Počkej. Kde vzal? On tam něco musel postavit. Tohle tam nebylo. Tohle. On musel postavit tu hlavní budovu, že jo, ta přidává takovýhle typ jednotek. OK, hele, dáme to, když je to náš, kolikátej, třetí díl, tak si to dáme asi ručně, ať si ještě prohlídneme nějaký jednotky, ty mrchožrouty a guru, čaroděje, kouzelníka a tak dále. No jo, teď už jdu na to, prosím tě, ženská jedna. Kalido. Tak. Za šest jenom. To se mi nelíbí. To je málo. Určitě máme navíc. Výborně, 23. Říkám improvement, hele. Takže jo. Tak. Prej se máme soustředit hodně na jízdu, což tohle je v podstatě naše jízda a ty krásu, ty vypadají dobře. Olala. Vypadá docela namáhavě, jak se takhle udržují ve vzduchu, ale jako hodně namáhavě. By asi chtěli, abychom co nejrychleji začali tu bitvu, co? Mají co dělat, co udržet ve vzduchu tady někteří. Tak jo, nebudeme trápit. Hordy kostlivců zautočí přímým útokem na tohle bezbožné místo. A... takhle si postavíme. Tohle skoro jak hrát, já nevím, Medieval Total War 2, ne, no. No, ono je asi jedno, jestli, počkej, za jedničku byli Egypťani. To tehdy asi ještě nebylo, ne? Já nevím. Jo, na tyhle se podíváme, tady jsou hoši. Nehekarští. Dual wielding. To jsou jako lepší kostlivci. Ty mají lepší kosti, ty papají víc vápníků, tak udržej dvě zbraně. Ok, budu stát stejně asi za prd jako... 66 zbroj, to nevím teda na čem získali těch 66. Protože mi přijdou, že jsou stejně... No, jako asi... Tenhle má nějaký cár hadru, tady nějakou bederní roušku a... tenhle přece jenom má tady něco kolem... přes ten hrudník, tak... to jako asi jim dělá těch 66 a... tohle si je zbroj, nějaká hodně rezavá. Nějakou čelenku mají. Asi jo, asi se tomu dá věřit, hele. tak jo, pojďte vši. Počkejte, vás dáme asi jinak, hele. Co kdybychom vás dali třeba spíš takhle? To bylo hezčí, ne? Oni mají jeden regiment jízdy, ne? Pokud se nepletu. Ti ještěráci. Jak jsem to dal? Víc sem, dobře. Sice to nebude třeba moc úplně jakože takticky košer, ale mně se to prostě líbí takhle. Strašně symetricky všechno. Oh. Válečná královna, no. Nebo válečnická královna, nebo královna válečník. Já jsem se na ní pořádně nepodíval, co? Teď ji ani tady neuvidíme pořádně. Taková žlutá trochu. Ale tenhle Imhotep. Jo, přejmenujeme ho na Imhotepa, ne? Tady to nejde, to musíme až pak. Bude se jmenovat Imhotep.
Koho můžu já přesunout? Vás dva, co? OK, ale kam? Sem? Budou skrytí? Samozřejmě, že nejsou skrytí. Nevadí, půjdete s nima. Tak. Tak. To jsou ty střelci? Ne, to je normální, za tohle jsou střelci. OK, ale vy byste nemuseli střílet, dokud vám neřeknu, ale to asi nějak zvládneme. Zahájíme bitvu. Oni budou, ještěři jsou strašně nadržený na tohle, tak oni budou útočit. My máme kopíníky nebo válečníky tady. Tvé skryté jednotky byly odhaleny. Oh, shite. Oši, zdrhejte! Zdrhejte! Kolik mají pohyb? 70, ne, kolik? 66? 50. Shite. Rip hadí. Okay. Jak to, že odhalili? Jsme byli docela daleko, nebyli? Hoši, soustřeďte palbu sem. Hoši, soustřeďte palbu sem. Tak, výborně. Jeďte, štěrky! Sakra! Aha! Auč. Ještěrky, ne ještěrky. Hadí. Víte co, my jim půjdeme pomoc s ptákama. Pojďte zpět, hezky jsme do nich narazili. Tak, výborně, co se tady děje? Tady mi jde do hrdiny, jo? Co máme za kouzlo? Nějaký mystikovější co? Miasma. Dobře, způsobí zranění bojícím jednotkám silnější proti mnoha protivníkům. OK, tak ty jdi dopředu, prosím tě, nebojuj tady. Shite. Ne, oni přelítli přes ně. Oh, sakra, oni se stáhli, to jsem s tím jsem nepočítal úplně. Tady se nám to hroutí. Běžte sem. Vy. Jo, aha, ty. Tohle mi docela vždycky vadilo, že ten banner je jakoby nad určitou jednotkou, že to není jako nad pomyslnou jednotkou. Jo, že se to jakoby nezdržuje nad větší množinou těch jednotek. Tady mám 1, 2, 3, 8. 8 vojáků. Ale banner je prostě nad tím jedním tady. Tady by měl být spíš, já nevím, mně to přijde taky divný. Pojďte jim pomoc, to jim asi úplně nepomůžeme, ale nekarští by mohli pomoct, co? Proti jízdě, to je úplně výborný nápad. To bychom tam spíš mohli poslat asi kopíníky, že jo? To by bylo asi lepší, když tam posílat pěchotu obouruční. A to je jízda, že jo? To je jízda. Jsou to chladnokrevní. Tak, to by bylo, ty prosím tě, to miasma, to má strašně nízký dosah, čeče, to se šli sem, uvidíme co to dělá, jo, to je takový deštíček, no, tohle jsme úplně jako prokoučovali těžce, tak s tímhle radši jdeme pryč. S tím hledeme radši taky pryč, pojďte rychle do útoku. Vy se tady teďka totálně blokujete všichni, vy pojďte rychle zaútočit na ně, střelci, palte, tak, výborně by bylo. Zbytečně příliš mnoho ztrát těmihle manévry. Ale hrdinu jsme zabili. Máme i první bonus. Dáme druhý miasma. A už zdrhaj. Kalido, zab ho. Staj s ním. Dobrý, to je hezký. Ty skinkové jsou otravní. Neskutečně.
Vy můžete? Ne, můžete, už je vykonáno. Ale bitva v pohodě. Až na to fopa tady s tou jízdou. Já měl tady a on byl tady a viděl mě. Já nevím, vždycky, když jsem měl skrytý jednotky, tak na takovouhle vzdálenost to bylo v pohodě. No a druhý fopa bylo s těma mrchožroutama, kteří přelítli přes zrovna skinky, který ustupovali. Tak to bylo taky trošku nemilý. Jsem myslel, že zůstanu zapojení v boji a oni mezi tím, co jsme přesunuli mrchožrouty, tak ustoupili a bavili se střílením po našich ptáčcích. Tak jo, hele, obsadíme. Zlatý kolos, to znamená, jaký questy bychom měli splnit, že jo? Jasně, 2030 kanopy a nová mise. Vydej příkaz v provinciích, to je super mise. Zničili jsme frakci, to je paráda, takže ta armáda byla zničena tady. To je dobrý vědět. Takže to je paráda. Další věc. Rychlost doplňování jednotek. Možná budeme muset mít doplňování jednotek, já nevím, ale... A nebo střelivo, a tady to doplňuje zranění. Zranění. A lepkové katapulty. Jízda. Ale zase prej jsme dobře na tom s jízdou, takže podpoříme teďka jízdu, hele. Na co se budeme teda soustředit? Na pěchotu a jízdu. Jako myslím, pěchotu na blízko a jízdu. Střelce necháme jako doplňkový takový. Peněz máme teda habakuk. My musíme chvíli zůstat tady kvůli pořádku a doplňování. Ale hlavně budeme teďka, kolik mám, přebytek 2, tak budeme dělat tohle. OK, tady bacha na tohle, co tady je za sídla? Tohle se bychom mohli ještě zabrat, co? Strážci jsou tady, a čupa čups je kde? To je tady až, to je hodně blbá provincie, ale to je hodně blbá provincie. Ale jsou tady... Zlaté sušky, tady jsou nic, tady jsou pastviny, no, to je asi tak nic. Máme tady nějaký, máme mramor, no nekecej, a vydáme příkaz provinci. Tak, to bude zase čteníčko, tady bude víc věcí, určitě. Tak, pohybový dosah v kampani, to je hezký. Růst 25, to potřebujeme celkem, si myslím. Veřejný pořádek, to asi potřebujeme víc teďka. Vylepšit, abychom se mohli pohybovat s tou Kalídou. Protože teď ona je taková vázaná na to, aby nám zbytečně nestoupal veřejný pořádek, nebo spíš neklesal. A nemuseli bychom pak řešit vzpouru. Obrana to úplně není nutný, nebo vůbec nutný, tohle teďka taky asi není nutný. Náklady na stavbu pro všechny budovy a daňová sazba, to je hezký, hele. To je hezký. To bychom mohli vybrat někdy příště. Ovšem problém je taky v tom, že já na to do příště zapomenu samozřejmě, takže... Tohle by bylo fajn, ale je to úplně potřeba? Je to potřeba. Já si chci vyjet zabrat 10 000, tady je další poklad nějaký určitě, tady je další poklad. A tady byl ještě jeden nějaký. Tady je poklad určitě. A tady byl ještě jeden poklad tady, ne? No jasně. To nám hodně pomůže, víc než 10% sleva teďka nám pomůže to, že budeme moct okamžitě v podstatě vyjet příští kolo. Příští kolo už, no technicky jako ne úplně, ale jako jo, vyjedeme. Kalída je docela dobrá i v boji, překvapivě. Jsem očekával, že to bude takový ten jeden z těch hrdinů, který v boji jako nic moc, ale ona nakonec se poradila s tím ještě rákem docela dobře. Tak to je super. Není úplně teda jako nejsilnější, zrovna na blízko. Myslím, že tam jsou silnější hrdinové, kteří bojují na blízko. Mám nějaký pocit, co se říká, jako, že nejsilnější hrdina. Franz? Krogar bude určitě silný, Throck je silný, Wulfric taky. Ale to jsou spíš z Warhammeru 1. Norska tady ještě vlastně nejde hrát, ne? Nebo jde už? Přidali? Nepřidali, že? Hej. Věčná služba. Liští kněží z pohřební sekty opustili své nekropole, aby vyhledali služebníky, kteří pomohou s jejich posvátnou prací. Zaříkání o zachování musí být udržena a dále posílena. Ne každý je ale pro takovou práci vhodným kandidátem. Koho můžeme postrádat? Základní šance na selhání kouzla minus 8%, kanopy minus 40%.
Mně stačí pár kostí a těl. It is within canopic jars that the remains of the dead are preserved and to which their souls are eternally bound. Chování. Jasně. Získávali se po vítězství v bitvě, takže jako potraviny u Skavenů, ale jo, i tohle je takový podobný jako u Skavenů, tady ten rozpis a pořebníce k tak výrobě kouzelných předmětů a k probuzení regimentu proslulých jednotek. OK. 250 kanopy, 3000, samej úkol to tady je. Pohřební sekta. 50 kanopy, hele, my máme mramor a mramor, jo, my nemáme mramor, my musíme postavit prvé to, že jo, je budovu, kterou tam mramor budeme těžit. Hele, co kdybychom odstranili nějaký méně zkušený kostliváky, třeba tyhle? Kolik máme jednotek? 20. A naverbovali jízdu. Když už teda jako. A zdar. Tyhle se mi líbí 4 zase, ale na druhou stranu. 4-4-2-2, taky všechno hezky jako. Hezky. Tak jo, tak vyhodíme ještě tyhle. Naverbujeme 2 regimenty jezdců. Ale naverbujeme jednoho a jednoho asi. Tak. Dobře. Obyšlo. Tak sice teda nevyjedeme rovnou, ale můžeme si dovolit i stavět, protože... Ale veřejný... sakra, veřejný pořádek plus 6. Můžeme vydat jiný příkaz, ale v tom případě. To můžeme teďka vydat jiný příkaz, v tom případě. Můžeme vydat tohle z toho. Tak, protože to jsme postavili tady, takže takhle. Tak, to by mělo stačit, no si myslím 5. Ono to bude postupně klesat samozřejmě, že jo? Nebo jako zase narůstat ten veřejný pořádek, nebo ten rozdíl, ten to plus, minus. A... Tohle nám ještě vylepší o jedna vůči tam tomu příkazu, takže teďka bychom měli mít... Jo, dobrý, pojď. A my můžeme vjet pro... Lepku. On to vytvoří... Ne, my máme přístup, co? Máme přístup? Máme, když to neukazuje. Když to neukazuje... Že nás nemají rádi. Speak. Who seeks me? Defender of the request, have you, Nehekarin? Certainly not. Okay. Tak, sure. Sure, kámo. Dej mi... Co tady máte za armádu? Teklis. What the hell? Fénix Srdcemráz. Juč. Co se tady děje? Pajzdici si tady hrajou s bestiema. Zase nemůžeme nic dělat. Tak jo. Tak nic. A kde by dál? Ach jo. Asi bychom se měli podívat na ty úkoly nějaký. A co máme dělat. Jo, super. Negativní růst, fuck, nevadí. Kalida, 10 000, paráda. OK, to je zrada. Oni dostávají jako menší prachy za to, já jsem si říkal minule, že jsem dostával za tam ty poklady, co jsem našel minule. Tak to normálně dostáváte 2 500 zlata a 1 200 zkušeností a já jsem dostal 1 200, nebo jak to bylo? No, dostal jsem daleko, teda asi tak polovičku zlata, ani ne. A tady dostávám jenom 3 000 a to má být 10 000. A nebo to změnili, že ty lepky už nedávají jako čistě 10 000, ale dávají třeba jenom něco.
OK. Tak to jo. Tak to je zrada. To se mi líbí. Tak a... Tenhle poklad už nestihneme. Jak bez... proto se pohybujeme tak pomalu, to je jasný, ty vole, když vezem 3 pyramidy. Ona jí nestačí jedna, ty o sebou, ona si musí vzít 3 pyramidy. Je hrozný. Tak to je trošku zrada, no, to jsem počítal skrapet jako jinýma financema, hele. Ach jo. Co jsme to chtěli teďka? Síla zbraně pro válečníky, válečné vozy. Bonus čelním útoku pro válečníky, válečné vozy, střelivo pro válečné vozy jenom. A pro válečné vozy ty nemáme, dáme to on to teďka zatím. Tak, příjmy 368. To není žádný zázrak, ale naštěstí naše armády nepotřebují peníze, což je teda... to je super, tahle frakce se mi líbí, ale v tomhle ohledu. Tohle ohledu je to super frakce. Mise byla úspěšná, co jsme splnili? Mauzoleum, OK, je super. Jsem si chtěl podívat na ty mise, co? Najdi knihu, jasně, to někdy přijde. Získej přístup ke zdroji, to jsme získali, ale musíme ho postavit. Musíme získat přebytek, postavit tohle. Co je tohle? Pohybový dosah v kampani. OK. Co je tohle? Teď nebudem bojovat, takže vezmeme tohle, 1000 a doplňování ztrát. OK, pojedeme pro tenhle poklad. Tady asi teďka dál nemá smysl moc jezdit. Takže pojedeme semhle. Tak, tady se nám to otevřelo, respektive můžeme příjmy z obchodu, obchodem jednou s jednou frakcí, tak nevím úplně. A odemklo se nám jedno tohle. Víte, co je zajímavý, že tady není ta značka... Jo, to není zajímavý, protože čím víc toho postavíme, tím víc jich můžeme naverbovat. Už chápeme, už víme. A my můžeme naverbovat novýho toho. Aha. Takže kamaráde, ty pojedeš víš kam? Ty pojedeš sbírat poklady, čeče. A... Já chci ale vozy asi. No jasně, katapulty jsme chtěli, že jo. Co je tohle? To je jo, ta obrana. To by taky chtělo tam mít, zřejmě. Teď si bude muset ale vystačit hold s armádou. Růst, to by se taky asi hodilo, ten růst. No smůla. Ne, my budeme potřebovat tohle sto, tady mít místo, a na tohle sto tady mít místo. Což jako úplně nevím. Já už to vidím, tahle frakce bude mít problém s budovama, hele. Kolik to stojí tohle? 900, OK, dáme tohle, OK, tak. Ty už s tebou jsem se hejbal, dobře. Já mu vlastně můžu naverbovat mraky jednotek, teda aspoň tělen z těch, a vůbec to neřešit. Že jo? To je fakt? Že můžu mít celou armádu vlastně. To je luxus tohle, ale. V tomhle smyslu je to teda hodně OP. A oni nebudou žádný velcí borci, ty kostlivci ve výsledku proti jakoby pořádný armádě třeba elfů nebo. Jako určitě zvládnou porazit nějaký poloviční armády. To bez pochyby. Tak. Hele, tady je další poklad, ale to vezme Kalída, takže my pojedeme dál, hele. My pojedeme sem, hele. Tak, my postavíme tohle, protože chceme... Tohle já vzbourám, tohle já tady nechci, já tady chci postavit mramor a... Možná něco jiného, ty bláho. Čtyři kola se to staví. To je brutální.
Většina frakcí má problém třeba s armádama, že jo, s vojenskýma jednotkama, že blbě získávají peníze a nemůžou si dovolit, co třeba mají i silný jednotky, ale zase si nemůžou dovolit hodně armád. Pak jsou frakce, které mají dobrou ekonomiku, můžou si dovolit hodně armád, ale ty armády ve výsledku nejsou zase tak úplně silný. Pak máte trpaslíky, což je úplně těžce OP, nová mise, zajímají 800 válečných zájarců, okej. Okay. Co dál máme, počkej za to, patraní, jo, rozvaliny musíme proskoumat, to proskoumáme s tím novým hrdinou. Podepiš dohodu o neútočení, to oni nechtějí, ale vyskoumej technologii dynastie, která umožní na verbování hrdiny. OK, za 5 kilo. Technologie, která umožní na verbování hrdiny. To je tohle, ne? Ne, to je šlechtic, ale. To je ono. 100 kanopy a nebo 2500. To je drahý, ale. To je drahý. A to nemám, jsem chudej nemrtvej. Mám jenom kosti. No, tohle dává daleko méně peněz, než by mělo. 2500 a 15 zkušeností by to mělo dávat, si myslím. Nebo dávalo to vždycky. Co ti dáme, hele? Armádu jsme trochu podpořili, ale asi bych chtěl podpořit ještě víc. Tohle bych chtěl dát, abychom podpořili to jádro, tu pěchotu. Tak, tady postavíme něco z tohohle, evidentně. Veřejný pořádek asi. Skaveni jsou tady někde, tady byl skaveni, no, určitě. A tohle tady postavíme. A nebo tohle. No, teďka tady postavíme teda tohle, abychom tam měli klid s veřejným pořádkem. Dobrý, dáme dál. Akorát teďka teda, kam se rozšířovat dál? Blátivý ostrovy. Tam bychom taky mohli prohledat rozvaliny. Nebo ten poklad, nebo jak to bylo za ten úkol. Dobře. Tak, prosím tě, jo, super, zajede tam. Jo, paráda, trudla s mapami. Tady by měly být poklady. Tady vždycky bývá pokladů. Tady budou asi skejveni, co, všude. Co bychom zabrali tyhle dvě sídla, takový. Teklis, kam jde Teklis? Teklis jde zabrat tohle sídlo, ne? Nejde. Ten tady pendluje, ty jejich sídla nám moc neprospívají, zřejmě. Ještě si podíváme na diplomaci, se zhoršuje. Jak to mám zlepšit, když se to zhoršuje? Jak mám navázat neútočení, když se to zhoršuje prostě? Pojbový dosah kampaní plus 5%, to je hezké. Pojď. Tak. A ty holka, pojedeš. A tenhle poklad. Výborně. Ty nám ale levluješ, ty jsi ale šikovná. Co tohle? Armádu, prostě armádu teďka vylepšíme. Což je docela fajn, protože třeba některé frakce hodně závisí na tom, že ta armáda je zkušená. A když přijdete o nějaké jednotky v bitvě, jako o celý regiment, kdybyste přišli, tak je to docela blbý, co? Jenže když máme takovýhle jednotky, jaký máme, který můžeme naverbovat
naverbovat jako v podstatě neomezeně. Tak oni jsou ve válce, Tak to už s ním asi neuzavřeme. Dohoda o neútočení. A kde seš, kamaráde, ale víš? Ty jsi schovaný, já to je... Mně je jasný, že jsi tady, ty parchante. Mně je to jasný. Fuck. On je 20. my jsme 10. My nemáme armádu. My stejně budeme prohledávat. Já to neuzavřu. Já si tam chci rozšířit, že jo? Krysáku. Krysáku jeden. Vychytralý krysáku. No a kam my se tady máme ještě přirozeně rozšiřovat? To by mě taky zajímalo. Co je naším takovým... Jo, potřebovali bychom asi ještě jednu agenta, abychom se mohli... Abychom mohli prozkoumávat další frakce a případně s nima obchodovat. Tak. To je tohle tady za farmu. Změň se. Když to prohledat. A jasně, že tam jsou. Vyhlásit válku, zrušit přesun. Tak, kolik toho tady máš? Nějaký otroky, klanový krysy. A v obraně je nic. Takže půjdeme verbovat. Půjdeme verbovat s tímhle. S tímhle joudou a naverbujeme takhle. Tady pak budeme moct verbovat i nějaký ty mrchožrouty. Dobře, skejvení, skejvenský. Tak, vy sem. Ty, prosím tě, můžeš to... Jo, ale nedosáhneš tam, takže to uděláme takhle. To bychom taky mohli teoreticky zabrat, ale to nám bude tak nějak k ničemu. Jaký jsou tady negativa? Veřejný pořádek, náklady na stavbu, rychlejší... Rychlost doplňování ztrát jednotek, jasně, je to stejný jako u všeho. Což je docela... A naštěstí mají celkem levný ty budovy. Jo, a technologii dáme ještě nějakou. My budeme muset zkoumat tohle. Teďka. Jep. Bohužel. Bohužel se nedá nic dělat. Co bychom přeskočili rovnou na tohle? Rovnou na 6. dynastii. Přeskočíme 5-4-3-2 a skočíme na 6. Kostlivé vozy, co je tohle? To je moc nadlouho to prozkoumávání, to mě nebaví tohle. To nemáme, ušapty. Swingy taky nemáme. Kapacita jednotek swinga. Náklady na stavbu budov v hlavním městě, veřejný pořádek plus 2. Co je tohle? Náklady na stavbu budov pro budovy jízdy plus 10 růst. O to fajn, příjem skořeší po bitvě. To je dobrý. Velikost aury, daňová sazba, to je hezký, ale pojedeme postupně, ať je to hezký a pojedeme postupně v příštím díle, takže pro dnešek je to všechno a já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2, za let's play za Doom Kings a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.